Takže teď se dostáváme k dalšímu tématu a to je hledání pravdy v souvislosti se zvláštnostmi naší osobnosti, což je pro mě jako psychologa vlastně rozhodující výzva, která mě vedla k tomu, že jsem toto téma tak rád přijal, přestože mě dalo hodně zabrat a ještě dá. Takže myslím si, že když bychom měli hned tak to otevřít, a to už teď během chvílky vám bude rozdáno, je to takový jeden list poznámek, který se týká vlastně jenom hlavně toho hledání pravdy a velmi neúplně, spíš takové odkazy a citáty. Já dělám každý rok takové novoročenky hloubavé, jak tomu říkám, a na letošní rok jsem připravil novoročenku právě o hledání pravdy, takže je tam řada i citací z té mé novoročenky, nebo převzato z novoročenky. Hledání pravdy můžeme rozlišit v souvislosti s osobnostními zvláštnostmi člověka tři kategorie lidí. Hledače pravdy, majitele pravdy a lovce kariéry. To zdánlivě, ta třetí kategorie, lovec kariéry, nemá s pravdou nic společného, ale uvidíte, že má. Ti hledači pravdy se vyznačují tím, že stále přemýšlejí, co z obrovské nabídky informací odvrhnout a za čím se dát, či čemu se věnovat, co považovat za závažné. Mnohdy tito lidé působí dojmem nejistoty a tápání, ale sympatické na nich je, že jsou otevřeny změně názoru, když se objeví poznatky, které lépe vystihují to, za čím jdou, to, co hledají. Takže ti hledači pravdy jsou velmi často neúnavní a velmi často na nás mohou působit i jako obtěžovatelé, když se pořád ptají, ale já chci vědět, jak to je, nebo co tam je důležité a tak dále. A nedají si pokoj, dokud je buď neodbudeme, nebo jim neodpovíme. Ti majitelé nebo držitelé pravdy, těch přibývá, bych řekl, kolem nás a jsou velmi nepříjemní právě tím, že s těmi zase se nedá debatovat. Já vím, jak to je, o tom se se mnou nebav. Jo? A jsou tedy daleko početnější. Jsou to lidé, kteří často své omezené znalosti považují za jediný správný výklad skutečnosti a za směrnici té své životní cesty. Nebo i ve vědě, i vědeckého bádání. Já si pamatuju ještě za komunismu. Měl jsem přítele Bohouška Fischera, který byl dokonce asi 2 roky ministrem zdravotnictví v Brně na lékařské fakultě. Teď nedávno zemřel. A ten mě ještě teda za komunismu líčil, jak jeho vedoucí katedry, když řekl, ale přece podle Mendela, podle genetických poznatků, to bychom to měli vidět trochu jinak, uvažovat o tom jinak. A ten vedoucí katedry mu radikálně odpověděl, já jsem psal habilitační práci v 50. letech o lži Mendelmorganismu, o buržoazní pavědě Mendelmorganismu, o tom se tady bavit nebudem. Mně je jasný, jak to je. Jo, tak ač člověk, který teď se velice pěkně vyvíjí, bych řekl tento pán, tak tehdy se vyjádřil jako typický držitel pravdy. Když jsou ti držitelé pravdy v politice, tak ti teda vůbec nenaslouchají svým oponentům a na nejvýš vykřikují, to je lež, to je nesmysl, to je blbost. A to já považuji za malý zločin proti lidskosti, říkat někomu lžeš, nebo to je lež. Proč neřekneme, pane kolego nebo paní kolegyně, možná se mýlíte, já mám jiná data a fakta, zkusme o tom uvažovat. Jo, takže člověk, který je hledač pravdy, tak zbystří a řekne, no tak ven s tím. Když to ten majitel pravdy řekne, o tom se bavit nebudem, mně je jasný, jak to je. V anglické psychologii nebo v americké psychologii, myslím, že ten pán se jmenuje Rokeach, je velká studie
nazvaná Closed Mind and Open Mind. Closed Mind, čili uzavřená mysl. Čeština má proto krásné slovo, krásnou metaforu, zabedněnec, zabedněný člověk, a open mind, otevřený. Jo? Ten Rokit se podle všeho inspiroval německým sociologem Adornem, Adorno, významný sociolog, který na počátku druhé světové války emigroval do Spojených států. A protože ti emigranti z Německa byli pro Spojené státy, když vstoupili do války s Německem, jako podezřeli, nebylo jasné, nejsou špioni, tak mu nedovolili učit a dělat co chtěl, ale řekli mu, napiš studii, jak se mohlo stát, že tak vznešený a vzdělaný německý národ takhle masově mohl podlehnout nacismu. On napsal mnohasetstránkovou knížku, která se jmenuje The Authoritarian Personality, či o autoritářské osobnosti. A ta knížka autoritářské osobnosti bohužel není v češtině, protože i mezi současnými čelnými politiky bych řekl, že řada autoritářů, a bylo by to pro ně zrcadlo, ale jak ještě rozvedu pohádky o Sněhurce a sedmi trpaslících, víme, že ta královna neunesla ten pohled do zrcadla, kde zjistila tu pravdu o sobě a to zrcadlo rozbila, že Sněhurku poslala teda se svým myslivcem, aby někde v lese zlikvidoval. Takže pravda může být někdy tak nepříjemná, zejména když je to pravda o nás, o našich slabostech, nebo dokonce chybách, velkých chybách, že takového člověka likvidujeme. No a takže to closed mind, open mind, ta zabedněnost, otevřenost, bych řekl, že je taková polarita. No v psychologii spousta těch vlastností, jak už tady dopoledne paní doktorka mluvila o tom, o té introverzi, extroverzi ve vztahu k tomu celibátu jenom tak okrajově, tak řada těch vlastností v psychologii je definovaná jako bipolárně, dva póly. A my se nacházíme někde na pozici, na některém místě těch dvou pólů. Když byste si to představili jako úsečku určité délky a teď ty lidi, které zkoumáte, byste tam seřadili, tak by se nacházeli na určitých pozicích. Tomu se v psychologii říká bodové uvažování a takhle bodovým uvažováním bohužel ještě většina psychologů i praktických psychologů dnes uvažují. Mně díky inspiraci od Karla Gustava Junga napadlo, že by bylo dobré uvažovat komplementárně. Čili když třeba člověk je na takové pozici, na té ose, třeba zabedněný, otevřený, že je, já nevím, ve dvou třetinách směrem k té otevřenosti, že jenom jedna třetina je na tu otevřenost, či dvě třetiny zaujímá ta zabedněnost, tak můžeme říct, že ten člověk je na 60% zabedněný a jen zhruba na těch 40 nebo 33% otevřený. A teď je pochopitelně otázka, to zatím ještě nevstoupilo do psychologické praxe, v kterých životních situacích nebo v kterých časových intervalech se ten člověk chová jedním nebo tím druhým způsobem. Jo, toto bych řekl, že je psychologicky pravděpodobnější interpretace té naší pozice na těch různých pólech, třeba tady toho, té uzavřenosti, otevřenosti. No a ona, ten Adorno tam ještě popsal řadu dalších charakteristik té autoritářské osobnosti, třeba servilita vůči mocnějším, necitlivost vůči slabším, taková jako utilitárnost a tak dále. Asi čtyři vlastnosti a není to teď v centru mého zájmu, takže to víc nedovedu rozvést. Ale ještě řeknu pár slov o těch lovcích kariéry. To jsou lidé, kteří své znalosti a poznatky berou jako příležitost k svému osobnímu vzestupu a podle toho si vybírají to, co hlásají, o čem přesvědčují ostatní, aniž by vnitřně třeba s tím byli úplně ztotožnění. Hodí se jim to do krámu, jak se říká. Nejde jim většinou o skutečnou pravdu.
No a to jsou vlastně mezi politiky ti služebníci různých ideologických proklamací a názorů, třeba těch stranických usnesení nebo těch svých vůdců nebo těch svých autorit. Jo, takže ti lovci kariéry, bych řekl, že se kolem nás všude také vyskytují a je to bohužel také velmi nebezpečné pro to, aby ta pravda o jednotlivých oblastech pro nás, pro náš život a kvalitu našeho života důležitých, aby se stávala samozřejmou nebo byla jasně sdělována. Někdy v 60. letech, myslím, už na konci 60. let, vyšel český překlad knížky amerického sociologa Davida Rismana. Ta knížka se jmenuje Osamělý dav. Risman tam rozlišuje tři kategorie lidí podle toho, jak je řízeno naše jednání. A označil je na lidi řízené tradicí, lidi řízené zvenčí a lidi řízené zevnitř. Ti tradicionalisté, ti lidé řízení tradicí, to jsou ti, kteří respektují hodnoty a názory svého společenství. Ti moc o tom neuvažují, prostě to společenství třeba kulturní, etnické, profesní, náboženské a tak dále, je pro ně tím, co se tam považuje za samozřejmé, naprosto rozhodující. Či ve společenstvích, kde ta tradice je dobře propracovaná, ti lidé nejsou nositeli třeba nějakého pokroku a nějakých novinek, ale to společenství dobře funguje. Já myslím, že i v České republice to ještě nacházíme v některých vesnicích nebo obcích nebo i v některých teda těch uzavřenějších sociálně definovatelných skupinách. A když to nejsou nějací extrémisté, tak proč ne? Tradice je dobrá. Já ještě rozvedu myšlenku kardinála Newmana, který díky našemu současnému svatému otci Benediktovi byl nedávno beatifikován. Tak ještě teď nebudu prozrazovat jeho základní myšlenku na adresu tradice a její interpretace. Ti lidé řízení zevnitř, ti často rozvíjejí své konstrukce pravdy, aniž je konfrontují s realitou nebo s možnostmi. Prostě to jsou často ti closed mindi, zabednění. A nebo ti, kteří přijali třeba i opravdovým poctivým poznáváním určitý pohled na život a ten rozhoduje, s tím se stotožnili. A když je to řízení zevnitř, tak se stotožnili s tím díky tomu, že to odpovídá jejich povahovému založení. Prostě introvert, proto je samozřejmé, že je dobré být opatrný, uzavřený, ne začínat si hned s každým kamarádství a tak dále. Když to extrovert, ten je často velmi rychle seznamující, takový prostě často i povrchní a v důsledku toho často opouští vlastně to pole pravdy a to vnitřní řízení potom ho vede k tomu, že vidí, jak se říká, tunelově, nebo že má filtr na vnímání. Tam bylo o mně řečeno, že se zabývám transakční analýzou, když paní Martina mě představovala. Nevím, co víte o transakční analýze, ale já bych rád někdy o tom třeba i tady udělal takovou dvouhodinovku, že to považuji za velmi hodnotný takový psychoterapeutický směr, který je rychle pochopitelný a uplatnitelný i v každodenním životě. Tam mimo jiné se v té transakční analýze rozlišuje v člověku, jakou roli hraje v jeho jednání rodičovská část osobnosti, nebo dospělá, nebo dětská část osobnosti, jakou roli hraje scénář, do kterého byl životními podmínkami vehnán a jakým způsobem hledá to, co mu přináší potěšení. Transakční analýza tomu říká hlazení, stroking anglicky.
A rozlišuje 5 způsobů hlazení. Nepodmíněně kladné, podmíněně záporné, nepodmíněně záporné a nulové hlazení. Nulové hlazení jednoduše řečeno, seš nula, zavazíš, vypadni. Jo, takový lidé často páchají i sebevraždu, když to tak cítí ze všech stran, že jsou považováni za nuly. A když třeba i kamarád řekne kamarádovi, seš pacholek, seš zmetek, ale seš podnětný, tak to je částečně nepodmíněně záporné a částečně je tam i něco kladného, ale seš podnětný nebo přináší zajímavé názory. Čili transakční analýza učí v té terapii lidi, aby byli dobrými hladiči a hladičkami. A je otázka, jak se umíme hladit. Jo, když kočku nehladíš, vysychá jí mícha, je anglické rčení. A do 6 let věku nebo do 7 let dítě potřebuje být denně minimálně 8krát hlazeno, aby se dobře vyvíjelo. Ještě i fyzicky hlazeno. Čím jsme starší, tím víc se přesouvá to fyzické hlazení do sociálního hlazení. Je mi s tebou dobře, líbí se mi tvůj účes, člověče, ty máš takový ohos, to je fantasticky. Jo, tak to jsou pohlazení. To nás vždycky potěší. No ale když třeba se potkáváme a teď ten kolega, kterého jsme třeba i dlouho neviděli, řekne, jak se máš? A než stihneme odpovědět, už je 2 kroky za námi, tak já v takovém případě na něho zakřičím, mám se na pozoru. A to byste viděli, jak řada lidí, když třeba i oba spěcháme, se otočí, jak to myslíš? A teď já jim řeknu, ale před tebou ne, před množstvím úkolů. Jo, ale donutím tím toho člověka, aby se zamyslel nad tím, že fráze, jak se máš, když mě to nezajímá, je něčím ošklivým. To je povrchní pohlazení. Ale já se omlouvám, že jsem se tak trošku teď zapovídal. Chtěl jsem tady spíš ilustrovat takový příběh z manželského poradenství, protože my v životě dostáváme těmi životními podmínkami filtry na hlazení, které potom způsobí, že i to, co ten druhý myslí upřímně, je vnímáno jako lež nebo jako blbost, jako nesmysl. Jo, vzali se dva mladí lidé, když první vášeň pominula, dívenka začala svému manželovi vytýkat, ty mě nemáš rád, ty mě nemáš rád. Proč tě nemám rád? Do hospody nechodím, šetříme peníze na pěknou dovolenou, ty mě nemáš rád. Přijdou do manželské poradny, poradce velmi brzy zjistí, že dívenka vyrůstala v rodině, kde otec sice byl proutník, ale aby si to u maminky vyžehlil, tak 3krát týdně přinesl kytku, kdežto u toho mládence otec zedník, který řekl, kytka, to je koště, to zvadne, vyhodí se. Jo, čili kluk vyrůstal v prostředí, kde kytka nebyla výrazem nějakého pohlazení nebo nějakého uznání. Když to s nima ten manželský poradce rozebral, tak se zasmáli a konflikt, hrozící konflikt pominul. Jo, takže ta bolestná pravda, ty mě nemáš rád, najednou se stala něčím směšným. Když pochopitelně jde o nevěru a o vážnou nevěru, tak tam opravdu je ta pravda, kterou se dovíme, bolestná. A přiznám se, že nejsem odborník na manželské poradenství, takže toto téma nechci otvírat. Ale v každém případě to řízení zevnitř může někdy být komplikováno těmi filtry, které jsme v raném dětství dostali na významnost a důležitost určitých podnětů v našem životě. A to řízení zvenčí, to je skutečnost, že za důležité považujeme to, co řekli autority. Čili tyto autority nás vlastně zaměřují, určují, berou nám i vnitřní svobodu. Tady moji předřečníci včera velmi pěkně mluvili o vztahu té svobody a pravdy a skutečně ta pravda se musí rodit a krystalizovat ve svobodě hledání a ve svobodě bádání. Takže toto je důležité si uvědomit na pozadí i toho řízení zvenčí. A těchto lidí přibývá, protože to je pohodlné nechat se dirigovat, nechat se regulovat zvenčí. Je ještě řada dalších takových protikladných vlastností, třeba radikální, tolerantní.
radikál, ten často tíhne i k tomu, aby se stal členem nějakých těch extremistických hnutí, kdežto ten tolerantní, ten může zase sklouznout do toho, že je mu všechno jedno. Tolerance ano, ale tolerance musí mít své hranice tam, kde bych už tou toleranci vlastně akceptoval i neřád, i špatnosti. Tam by měla tolerance skončit, ale neměla by být nasazena nějaká radikální reakce, ale spíš hledat podmínky. A jak je hledat, to je velký problém této doby. Absolutismus, relativismus, absolutista, ten je takový, že prostě přijme určitou hodnotu jako dominující a to je pro něho naprosto nevyvratitelná pravda. Tito lidé třeba v náboženství tíhnou k tomu, čemu se říká fundamentalismus, o tom ještě za chviličku se zmíním. Kdežto ti relativisté, ti všechno říkají, ano, za těchto podmínek dobrý, ale v jiných podmínkách ne. A zase to může sklouznout do takového jako pragmatismu a utilitarismu. Tvrdí měkcí, to je také rozlišení psychologicky velmi vyskoumané. Ten tvrdý člověk, ten často volí postupy, kterými znechutí druhého, i když by ho chtěl o něčem přesvědčit. Kdežto ten měkcí, ten měkký, ten zase nedovede vyjádřit svůj názor tak, aby to bylo přijatelné a vypadá jako člověk, který všechno přijme. A přitom vnitřně nemusí přijmout, ale často na tyto lidi se nalepí ti tvrdí a manipulují s nimi. Zbrklý a uvážlivý, to je v hledání pravdy strašně nebezpečná polarita. Jo, ten zbrklý a toto je ono, už to mám, už vím jak na to. Kdežto ten uvážlivý, ten teda dbá a rozmýšlí. Jo, zase v tom etymologicky, kdybychom to rozebírali, bychom našli řadu souvislostí. Detailista, globalista. Když si představíte detailistu třeba člověka, který pracuje v nějaké inspekční službě nebo kolaudační nebo službě, která má prověřit ekonomiku nějaké organizace, tak detailista se hrabe v každém řádku a kdežto globalista se na to podívá, vidí, že jednotlivá čísla součty souhlasí, řekne dobrý. Jo, a teď, co je pravda tady? Někdy to může vést i k takovým napětím a k vyhazovu, tak aspoň k přesunu vedoucích pracovníků nebo ve školství, kde se relativně víc vyznám k zahýbání s tím vedením školy. A přitom může jít řečeno z nadhledu o prkotinu. Jo, takže uvědomit si to, k čemu tíhnu, znamená uvědomit si zároveň ta rizika v hledání pravdy. No a velmi závažné je v tom, je umění vidět problém. Umění vidět problém, protože to nás nikdo neučí. Já když jsem se zmiňoval o tom, že pro spiritualitu je rozhodující schopnost žasnout i nad událostmi obyčejného života, tak jsem měl už možná v té souvislosti připomenout Platona, jednoho z klasiků evropské filozofie, ještě před Aristotelem, žáka vlastně Sokrata. Mimochodem, Sokrates řekl geniální větu. Rozhodl jsem se, že se přestanu zabývat studiem neživé přírody a pokusím se pochopit, jak je to možné, že člověk sice ví, co je dobré, ale dělá to, co je zlé. Čili otázka, kterou potom apoštol Pavel velmi pěkně rozvíjí v tom té náchylnosti člověka ke zlu, i když víme, co to zlo je. Takže to je v souvislosti s hledáním pravdy třeba v lidských vztazích. Nesmírně geniální věta a Platon své dialogy často koncipoval tak, že se kolem tohoto tématu dobra a zla pohyboval a zároveň řekl nádhernou větu, že na počátku každého poznání je údiv, či ta schopnost jasnout.
schopnost divit se, že věci mají neznámé vlastnosti, které nám působí nesnáze, nebo že události neprobíhají tak, jak očekáváme, nebo jak si myslíme, že by měly probíhat. Čili takhle nastavit se, nebo toto v sobě probudit, znamená, že jsme schopni vnímat problémovost situace. Mnoho problémových situací bychom vyřešili, kdybychom dokázali využít i těch znalostí, které už lidstvo nazhromáždilo, což je dnes prakticky nemožné. Němci zavedli pojem fachidiotismus, prostě být specialista v určité oblasti. Američani, když jsem začal jezdit po pádu komunismu, a já jsem jako vedoucí psychologického ústavu v těch 90. letech přijímal psychologi, kteří mě vždycky ptali, v čem je to je specializace. Já jsem se inspiroval svým kamarádem, muzikologem, a říkal jsem, moje specializace je moje univerzálnost. A když na mě vykulili oči, tak jsem říkal, já když jsem byl mladý, tak jsem v ruském biologovi Timiryazovi vyčetl větu, kterou si on formuloval jako mladý biolog na počátku své vědecké dráhy, chci znát všechno o něčem a něco o všem. Proč ne? Znát všechno o něčem a něco o všem. A já jsem byl 20 let posledný zkoumáním temperamentu a nemůžu říct, že znám všechno o temperamentu, ale znám toho hodně a existuje na 60 teorií a pojetí temperamentu. My asi známe většinou to sanguinic, choleric, phlegmatic, melancholic a to už se dnes moc nenosí, i když bych řekl, že je to v porozumění lidem někdy pořád klíčové. To si řekneme třeba za rok v přednášce o stylech řízení a vedení sebe a druhých, že tam to hraje obrovskou roli, tady tyto styly. Já to jenom vám nakousnu. Zjistil jsem jedním výzkumem, že čím je člověk více sangvinik, tak tím víc stíhne k tomu, aby řídil spoluprací. Když je podřízený, tak stíhne k tomu, aby byl participativní, aby se ochotně podílel na tom, co ta organizace zavedla. Čím víc je člověk cholerik, tím víc stíhne k tomu, aby řídil přikazováním a zakazováním. A když je podřízený, tak je remcal, rebel, kritik. Všechno je blbé. A čím víc je flegmatik, tím víc stíhne k tomu, aby jako vedoucí řídil nezasahováním, laissez-faire. A jako podřízený je buď lempl, anebo tahoun. Na něho můžete naložit, až by se pod tím svalil a tu káru táhne. Čím víc je melancholik, tím víc stíhne k tomu, aby řídil, jeli vedoucí, tím, že si najde našeptávače a přes ně vlastně vytváří dusno a intriky v organizaci, pak se zhroutí, odejde na psychiatrii a organizaci převezme někdo jiný. A je-li podřízený, tak tíhne k tomu, aby řídil vlichocováním se do přízně. Patolízal. Ale to tak funguje skutečně. A mimochodem ten Lao Tse, kterého už jsem citoval v té knižce o Tao a ctnosti, má geniální formulaci těchto stylů na adresu politiků. Říká, nejlepší je ten, o kterém se pouze ví, že je. Či flegmatik. Za ním následuje ten, kterého všichni milují, či sangvinik. Horší je ten, kterého všichni bojí, cholerik. A nejhorší je ten, kterým všichni pohrdají, melancholik. Prostě ve vedoucích funkcích melancholik opravdu neobstojí, když melancholik může být třeba perfektní psycholog, citlivý, když je empatický a tak dál. Jo, takže tyto souvislosti si uvědomit a i v uvažování o pravdě nás mohou také posunout. No ale to umění vidět problém. Skutečné problémy vznikají a problémy vznikají v každodenním životě. Když naše dospívající dcera přijde místo v 10 hodin o půlnoci celá rozjívená a my se ptáme, kde jsi byla, s kým se stála, co zprováděla, tak řešíme problém, ale řešíme ho tak, že zablokujeme důvěru, která často tím končí mezi námi a
a naším dítětem do zpívání. Jo, takže my nejsme nastaveni na to, abychom uměli řešit problémy každodenního života. Rudyard Kipling, autor, kterého známe jako autora knížky Mowgli nebo Kniha džunglí, také napsal sbírku úžasných básní, která se jmenuje Song of Men. Z té sbírky vyšel výbor, který překládal, myslím, Otakar Fischer a víc překladů. A je tam taková ta slavná báseň Když bez hlavy svým okem klidně měříš a čtupen sám, že nejsi bez hlavy, když podezříván pevně sebe věříš, však neviníš svých soků z bezpráví a tak dál. Úžasná báseň, kterou Kipling napsal na uctění památky svého kamaráda, důstojníka, který zemřel v burské válce někdy na konci 19. století. A v té sbírce, přeloženo to, myslím, do češtiny není, to, co teď řeknu, těžkopádně přeloženo do češtiny, slouží mi 6 vznešených pomocníků, kteří mě naučili všemu, co umím. Jejich jména jsou kdo a co, kde a kdy, jak a proč. A umět pracovat s těmito vznešenými pomocníky znamená umět klást si otázky k řešení problému či k hledání pravdy. Jo, kdo a co, kde a kdy, jak a proč. V této souvislosti je zase spousta takových různých aforismů a příběhů. Já si vybavuju, že Einsteina se někdo ptal, co byste dělal, kdybyste měl hodinu času na vyřešení problému, na kterém by závisel váš život. Einstein se zamyslel a řekl, no 50 minut bych hledal, v čem přesně je problém, či tu problémovou situaci, tu nejistotu, to neznáme. Což může být ta oblast neznámého nebo ta neinformovanost, tak tu se tímto způsobem snažil Einstein nějak definovat. Či 50 minut bych hledal, v čem přesně je problém, 5 minut bych hledal, jakou metodou ten problém řešit, 3 minuty bych si nechal na řešení a 2 na kontrolu. Já když jsem to poprvé četl, tak jsem si říkal, no to je nemožné, ale fakticky je, že většinou to děláme úplně obráceně. Jsme v problémové situaci a teď impulzivně jdeme na to a najednou jsme v koncích, zkusíme jinou metodu a čas utíká a trvá to daleko víc než tady ta symbolická hodina, pochopitelně. To není přesně těch 60 minut. A nebo ještě jiná kouzelná, to nevím, kdo tohle to řekl, položil si otázku, jak je možné, že většinu věcí vynalezli neodborníci. Parní stroj, vyučený zlatník, Watt. Morzeův přístroj, akademický malíř, Morze. Telefon, Bell, který snad byl oční lékař. Myslím, že nebyl vůbec ušní lékař, ale to si nejsem jistý, omlouvám se, jestli říkám blbost. No v každém případě ti lidé uvažovali problémově. Jeden z největších badatelů na téma problém a řešení problému a tvořivost, Edward de Bono, Angličan, v češtině je přeložena jeho kouzelná knížka 6 klobouků, kde ty jednotlivé klobouky představují jednotlivé kroky toho hledání pravdy, bych tak řekl, tak v jiné své knížce, která se jmenuje On Lateral and Vertical Thinking, rozlišuje laterální, čili postranní a vertikální myšlení. My většinou myslíme vertikálně, protože nikdo nás neučil vás někdo řešit problémy. Možná v některých oborech byli perfektní učitelé a učili to. Ale většinou útok, vertikálně. Když si představíte, třeba se rozhodnou geologové, že tady by mohla být nafta, objednají těžní věž, která udělá zkusnou sondu, 1 000 000 korun se vyhodí, nafta tam není. Laterální myšlení by bylo, že si ten geolog hledající naftu řekne, nastuduje z dostupné literatury a ze všech možných zdrojů, jak vypadá terén, kde se nafta vyskytuje,
jaké jsou tam rostliny, jaké tam nikdy nejsou, jaké jsou tam, jaká hlína nebo nerosty tam jsou, jaké tam nejsou. Či zjistit si všechno možné a teprve pak zkusit tu sondu. Čili jít na to jakoby z boku. Krásný příklad uvádí ten Eduardo de Bono, příběh ze středověké Anglie. O bankéři, který se zadlužil u šerdného, ošklivého starého lichváře, který k němu jednoho dne přišel k jeho vilce. Potřebuju investovat, okamžitě mi vrať, co mi dlužíš. Znáte někdo ten příběh? Bankéř byl zoufalý, protože peníze neměl. V tom vyšla ze dveří vilky krásná mladá bankéřova dcera. Co se děje, tatínku? Lichvář se na ně mlsně podíval a říkal, když mi dá svou dceru za manželku, tak ti splátku odpustím, nebo to budu brát jako věno. Když ne, tak to skončí tak, jak jsem řekl, že ty půjdeš do kriminálu a ona na ulici. Dívenka se začala kácet dlobou a lichvář řekl, anebo necháme rozhodnout osud. Vytáhl prázdný měšec, stáli na cestičce, která byla vysypaná černými a bílými oblázky. A ten lichvář řekl, dám do toho měšce jeden černý a jeden bílý oblázek. Když si vytáhne černý, musíš okamžitě splatit dluh, nebo to skončí tak, jak jsem řekl. Když si vytáhne bílý, tak ti splátku do dluhu odpustím a dceru nebudu žádat. Dívenka zbystřila a všimla si, že lichvář dává do toho měšce dva černé oblázky. A protože každá žena je tak trošku herečka, tak našla šanci. Napadá vás, jak to řešila? Tak prostě herecky třesoucí se rukou sahá do měšce a aniž se podívá, co v ruce drží, upustí to a ten kámen se úplně okamžitě ztratí mezi ostatními kameny, plácne se po ruce a řekne, jsem to ale nešika, ale podle toho, co zůstalo, poznáš, co jsem si vytáhla. Jo, takže to je to laterální, tím dává šanci tomu lichváři, že není podvodník. A toto je vážení důležité a to berme jako poselství mého dnešního povídání, že my bychom, i když jasně identifikujeme člověka, se kterým se bavíme, že neříká pravdu, tak mu neřekneme lžeš, ale řekneme, není to trochu jinak a dáme mu tu šanci. Řekneme, jak cítíme, že to je a on, když není úplně zabedněný, tak musí přiznat, mýlil jsem se. Jo, a tím se nebortí ty vztahy mezi lidmi, které my často lámeme tím, že hned splaneme a útočíme. Takže tady, kdybych to měl ještě rozvádět, tam jsme často v situaci, že my jako subjekty, jako ti, kteří mají hledat pravdu, když nevíme o tom, co je na tom, co zkoumáme, čím se zabýváme, pravdivé nebo důležité, tak jsme v oblasti neznámého. Či tam z té oblasti vycouváme, do té se nepouštíme, anebo tam začneme spekulovat, začneme si vymýšlet. A když teda jsme opatrnější a my nevíme, co je na tom objektu našeho zabývání se, našeho hledání pravdy, to podstatné, ale cítíme, že to je někde známo, tak se ptáme známých, hledáme v odborné literatuře, nebo hledáme na Google. Já teď teda hledám na Google někdy i hodiny a často žasnu, co tam všechno je. Pochopitelně i blbosti. No ale závažné je to vpravo nahoře. Když víme o tom, co je na tom zkoumaném objektu nebo v té situaci nepoznané, tak to je pro nás problém. To je pro nás problém a ten problém může být rodinný, pracovní, zábavní a různý. Jo, a když víme o tom, co je na tom objektu našeho zabývání se poznané, tak ve vědě formulujeme hypotézy nebo teorie a v životní praxi si formulujeme určitý názor nebo určitý předpoklad, na kterém potom stavíme svůj vztah
k tomu druhému člověku, nebo k té situaci, nebo k té oblasti. Takže uvědomit si tuto čtveřici těch možností znamená, že nás to zase může trošku posunout. No to je tak velký problém, že o tom jsou, se píší knížky o problémech a jejich řešení. Třeba tady mám jeden takový nebo několik takových citátů. Problém dobře položený je už spola vyřešený, či umět ten problém dobře formulovat. Nebo nejtěžší není problém vyřešit, ale správně ho sformulovat. Či my jsme většina toho, v čem se nacházíme a kde si nevíme rady, to jsou problémové situace. A ty problémové situace nám poskytují různé nabídky a než se rozhodneme, tak bychom, jak se říká, si to měli nechat procházet hlavou. Velmi pěkný výrok, já nevím, kdo ho řekl, k řešení problému stačí dovednosti, to je často už rutina, ale k jeho formulaci, k nalezení toho, v čem ten problém přesně je, je potřeba představivost, je potřeba tvořivost. A to jsme si tady naznačili. Čili problém nebo úkol hledače pravdy, a myslím si, že se nám podaří, abychom se po dnešní přednášce rozešli s tím, že se budeme pokoušet být hledači pravdy, je, když dokážeme rozpoznat své nevědění, určit, co je třeba poznat, co je třeba rozhodnout, co je třeba vytvořit. Každý problém má několik možných řešení. Dokud není ověřeno, které z nich platí, je každé řešení jen něčím pravděpodobným, určitou možností. Takže je dobré si někdy říct ano, v této situaci to může být i tak, může být pravdou i toto, i ono. Takže důležité je, že ty zdroje hledání našeho poznání, jak už jsem naznačil, mohou být dány našimi smysly, či to je tak, tomu se říká přímá evidence, nebo přímá zřejmost, nebo nepřímo rozumem, můžeme promýšlet, tomu se říká někdy i kriticky spekulace a ironicky řekneme, ty jsi spekulant, ty moc konstruuješ a nebereme to vážně, ale pro někoho to může být skutečně způsob, jak dokáže formulovat velmi závažné pravděpodobnosti. Chtěl jsem tady v této souvislosti říct, že teda velmi závažná a přitom málo prozkoumaná z hlediska toho, co všechno může, je víra. Víra, což je poznání, které je dáno přitakáním naší inteligence obecnému řádu bytí a perspektivě vývoje. Je to jakési provádění syntézy toho smyslového a toho racionálního. Teď to říkám hrozně šroubovaně, ale jeden z největších teologů 20. století, Pierre Théard de Chardin, říká, že víra je souhlas naší inteligence s obecnou perspektivou vesmíru. Věřit znamená provádět intelektuální syntézu. Víra je souhlas naší inteligence s obecnou perspektivou vesmíru, či tady pochopitelně je předpoklad, ale předpoklad, který snad nikdo nemůže neuznat, že vesmír má jakousi vývojovou gradaci. Když si vezmeme jenom těch 15 miliard, nebo kolik existuje Země, že od toho chaosu až po ten řád a po ty systémy, které zde jsou, to je jasný důkaz. A celý vesmír, obíhání planet kolem stálic, mléčná dráha a tak dále. I to řecké chaos, zmatek, proti tomu kosmos, řád, jasně vyjadřuje to, že zastáváme myšlenku toho, že vesmír má řád. To je ta perspektiva toho vesmíru. A souhlas naší inteligence s touto perspektivou a schopnost provádět intelektuální syntézu.
Nedávno vyšel český překlad moudré knížky o spirituální inteligenci. Spirituální inteligence, jejímiž autory jsou Zoharová a Marshall. Ta paní napřed vystudovala na Massachusettském technologickém institutu fyziku, pak vystudovala teologii a ten Marshall napřed filozofii a pak medicínu. Čili tato čtyři vzdělání těchto dvou partnerů skutečně vedla k tomu, že ta knížka je moudrá. Kolem tématu spirituální inteligence, to je téma, které se vynořilo před nějakými 10, 15, možná 12 lety maximálně je spousta blábolů, ale toto patří podle mě k velmi kvalitní knížce. A ti autoři tam říkají na téma spirituální inteligence, že to je schopnost chápat smysl, provádět intelektuální syntézu a být otevřený transformaci. Čili to je fakticky spirituální inteligence je hlavní poznávací nástroj oblasti víry. Toto bych rád, abychom si uvědomili, a knížka se dobře čte, nevyžaduje nějaké náročné vzdělání. Carl Gustav Jung velmi pěkně říká, že na nevědomosti je nejhorší, že nikdy nevidí, jak je nevědomá. Takže tím je řečeno, že když tu nevědomost si nepřiznáme v určité oblasti, tak jsme ztraceni. No a teď teda k té víře, tak to je téma, kterou bych otevřel tím, že bych se teď chvíličku věnoval ještě na závěr pravdě boží a pravdě lidské. Ta pravda lidská, když ji teď odmyslíme, že stále, pokud jsme věřící nebo jsme na cestě k víře, ji tak či ona konfrontujeme s tou vírou, s tou pravdou boží, tak ta čistě lidská pravda je vždycky utilitární nebo pragmatická nebo relativistická, často skeptická, pesimistická. Hledá většinou a přijímá to, co podporuje úspěch, slávu, štěstí. Velkým problémem pro čistě lidskou pravdu je třeba v mezilidských vztazích schopnost přijmout kritiku a reagovat na ně nezraňujícím způsobem. Přijmout ji tak, abychom nepřišli o lidskou důstojnost svou a nevzali ji tomu druhému. Neříkat lžeš, ale spíše vnímám tvá slova jako nedorozumění, myslím, že se mýlíš. A zkoumat své sebeprezentační strategie, čili způsob, jakým chceme oslnit nebo okouzlit nebo zaujmout. Já si vybavuju teď jednu známou, je mi sympatická, ale je to složitá osobnost, abych tak řekl, která říká, já jsem taková dobračka, já bych neublížila ani mouše. Či to je ta sebeprezentační strategie. Já jsem dobračka. A teď debata jde dál, víno teče proudem, ona najednou řekne. Ta herdek baba vedle v bytě, ta pořád na plný pecky pouští v rádio a já už to nemůžu vydržet. Jo, tak tady najednou končí ta láskyplná sebeprezentace a ukazuje se, že není taková dobračka. Čili zkoumejme ty své sebeprezentační strategie. Zkoumejme to, čím chceme okouzlit, zaujmout, zapůsobit a pracujme na tom. Tady velmi pěkně říká jihočeský katolický spisovatel Jaroslav Mertl, že člověk by neměl být posuzován podle chyb nebo hříchů, kterých se dopouští, ale podle opravdovosti vzpoury proti chybám. Čili by neměl takhle být posuzován druhými, ale ani sám by se takhle neměl posuzovat. Před nějakými 15 roky, ale já si to pořád pamatuju, mi říkal jeden kněz, že ve svátosti smíření občas slyší větu toho penitenta, toho zpovídajícího se. Já říkám pravdu o svých blížních. Či ten člověk má sebeprezentační strategii i tady v této úžasné nabídce od Pána Boha,
svátosti smíření, že i tam se stylizuje, tam se sebe prezentuje. Kdyby řekl, já pomlouvám svého bližního, tak to by byla ta pravda o jeho hříchu nebo chybě nebo slabosti. Já říkám pravdu o svých bližních. Mně to dalo hodně práce, abych se odnaučil říkat, to je pacholek, s tím se nebavím. Tak se snažím vždycky říct, to je složitá osobnost. Když se mě někdo ptá, co ten člověk je zač. Tak je to takové únikové, ale jsou to dveře otevřené k hledání pravdy. No, pravda v politice, tady už jsem o tom mluvil na začátku, ale tady bych jenom řekl, že ta konsenzuálnost, ta pragmatičnost té pravdy a často agrese vůči opačným nebo odlišným názorům, jo, jak si teď často i takhle nadávají členové těch stran vládní koalice a těch, teda, co jsou v opozici, tak novináři jim nahrávají a novináři si hrdě říkají, my hledáme pravdu, my jsme investigativní žurnalisté, čili ti pátrající, bádající. U nás na fakultě, kde teda jsem už jako důchodce, ale pořád teda tam jsem, díky tomu, že jsem tím emeritním profesorem, tak je také katedra žurnalistiky. A já už jsem několikrát jim tam na přednáškách říkal, vy si říkáte hrdě, že jste investigativní, ale vy jste ve skutečnosti insinuační, čili vkládáte svými články až takové útočné negativní informace o těch, které chcete zhovadit, jak Slováci mají krásné slovo zhovadit někoho. Nebo jste intaktní, netaktní, nebo jste insultační, útočíte, nebo jste invazivní, taky invaze, útok. Jo, takže uvědomme si, že ta pravda v politice často je prezentována takovými způsoby, že přestává být pravdou a stává se útokem. No a ta pravda boží, ta na rozdíl teda od tohoto všeho, hledá dobro, službu řádu bytí, cesty k vnášení lásky do života. Tam, kde toto cítíme v těch sděleních písma a proroků a interpretačních textů, tak to je ono. V listu Židům říká autor, tam není jistý, jestli je to apoštol Pavel, říká, věřit Bohu znamená spolehnout se na to, v co doufáme a být si jist tím, co nevidíme. A velmi pěkně to říká i významný český filozof Emanuel Rádl, který patřil aktivním evangelickým filozofům v době před druhou světovou válkou, zemřel za druhé světové války a vydal ještě krásnou knížku Útěcha z filozofie. Říká, víra vůbec není teoretickým poznáváním věcí, nebrž je zvláštním napětím duše rozhodující se pro nějaký čin. Věřit tedy nemusí znamenat věřit v nějaké formule, ať náboženské, vědecké, filozofické, ale znamená vždy s otevřenou myslí a s čistým srdcem lidsky spoléhat se na to, že existuje světový řád a že také já jsem za něj spoluodpovědný. Takže neřídit se v životě tím, čemu zase pěkná česká metafora říká přání otce myšlenky, ale říkat, řídit se tím, co odpovídá tomu řádu bytí. Jan Amos Komenský měl ve svém takovém desateru větu věř, ale komu věříš, měř. A velmi pěkně říká americký lékař a psycholog Herbert Benson, stále víc a víc jsem se přesvědčoval o tom, že víra a naděje jsou naše prvotní instinkty, druh světla, k němu jsme přirozeně přitahováni. A když bych měl úplně na závěr teď to zhrnout, tak bych se přece jenom rád trošku otřel o fundamentalisty, kteří jsou stejně jednostranní jako ti novotáři, kteří by všechno chtěli radikálně překopat. A dovolím si to, co mám na mysli teď vyjádřit citátem z jednoho z velice významných
teologů 20. století jezuity Karla Ranera, který říká, člověk, který se z úzkosti ptá, zda je ještě křesťan a katolík, je mi milejší než rozhodný pravověrec, který chce odpálit z církve co možná nejvíc lidí jen proto, aby mohl být pokud možno mezi sobě rovnými. Čili to, je, to jsou potom ti majitelé pravdy, ti fundamentalisté. A ten už zmíněný John Henry Newman, který byl před nějakými pár měsíci blahořečený, formuloval velmi krásnou myšlenku. Tradici je potřeba respektovat, ale je potřeba ji v každé době nově interpretovat podle stavu poznání, který ta doba přinesla. A to si myslím, že ve 20. století se geniálně podařilo Janu 23. tím, že nastartoval to aggiornamento, či to otevření církve světu. Kéž by v tom i Benedikt pokračoval. No a dovolím si tady teď trošku možná opovážlivě ocitovat, protože v tom textu, co jste dostali, je jeden citát z mistra Jana Husa, který díky teda tomu Janu Pavlu II. Na počátku 90. let byl vlastně omilostněn a chybělo málo a chybí málo a jsou tam spíš překážky institucionální než teologické, aby byl přijat zpátky dolů na církve. Tak kromě toho citátu, proto věrní křesťané hledej pravdu, slyš pravdu, uč se pravdě, miluj pravdu, mluv pravdu, drž pravdu, braň pravdu až do smrti, neboť pravda tě vysvobodí od hříchu, od ďábla, od smrti duše a konečně od smrti věčné. Ještě citát. Od začátku svého studia jsem si učinil zásadu, že kdykoliv poznám mínění správnější, i hned upustím od svého méně správného a pokorně a radostně přijmu názor odůvodněný lépe. To, co víme, je nepatrným zlomkem toho, co nevíme. Takže, přátelé, cesta k pravdě vyžaduje neustále zkoumání svých názorů a přesvědčení, kritickou analýzu různých tvrzení, diskusi s druhými, neboť pravda se rodí ve sporu a otevřenost milosti Boží. Pak máme šanci.